Co mu teda dáváš, vole? Pro naše pálivé koule. Počká, ještě ten pepř. Pepř dáme do toho, tak asi dám do toho pepř. A hodně dobře. Dneska bude pálivý koule bude mít a pálivýho čuráka. Čurák je vedle. Kuda on se utíkat? Jdeme na to, pojď. Pálí tě kůže! To je čurák a koule, vole. To má být čurák a koule. Čurák bude s prasklou žílou. Spoj to, vole, pořádně to spoj k sobě. A dáme to péci. Až za chvíli.